Aktuálně jako jediný z České republiky studuje na Papežské církevní akademii v Římě, kde se připravují kandidáti na diplomatickou službu. Měl by se stát nunciem, velvyslancem Vatikánu. Teprve 35-letý František Staněk se proto vzdal aktivní služby ve farnosti v Odrách a teď je hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý večer. Jaké to je být ve službách papeže? No, zatím v těch službách nejsem, zatím se na to připravuju. A jaký je to tedy pocit, že se připravujete na službu papeže? Tak studijní zatím. Občas taky někam vyjedeme, máme nějaké praxe, takže je to zatím takové spíš poznávání a studování. A můžete nám popsat tuhle fotografii? Během svého pobytu v Římě jste se s papežem potkal, při jaké to bylo příležitosti a jaké to pro vás bylo? Tak toto je přímo v akademii a papež za námi chodí minimálně jednou za rok, kdy se spolu setkáváme a zpravidla je to takové příjemné setkání, kdy se začíná společnou modlitbou, potom třeba je taková hodina asi, kdy můžeme dávat různé otázky, on odpovídá, společná večeře a potom jede zpátky do Vatikánu. Takže to takové setkání, nevím, na půl odpoledne, na 2 hodiny, 3 hodiny. Na co jste se třeba ptal, jestli to není tajné? Ne každý se ptá, je pár samozřejmě, protože času je málo, takže... Takže jste se neptal. Moc lidí se nestíhá ptát, ano. Po dokončení studií byste se tedy měl stát nunciem. Co to obnáší? Ne. Po dokončení studií se teprve stává člověk ne úplně velvyslancem, neboli šéfem té mise. No já myslím potom po nějakých letech. Jo, po nějakých letech. To třeba trvá i 15 let. No 15-20 let to trvá určitě, no. Tak potom až teda člověk, ano, když tak dojde do té doby, tak v zásadě ty rozměry, řekněme, té služby jsou dva. A to je ten diplomatický rozměr, kdy se ten nuncius má snažit nějakým způsobem o ty mezinárodní vztahy, to znamená vztah Svatý stolec a ten daný stát, v případě mezinárodní organizace, záleží, kam je poslán. A potom samozřejmě ta druhá, řekněme víc vnitrocírkevní aktivita, kdy se snaží spolupracovat s místní církví a vlastně o tom všem informuje Svatý stolec. Vy to označujete za službu. Kdybych se na to zeptala ještě malinko jinak, bylo by to pro vás povolání anebo poslání? Jedno asi nevylučuje druhé. Povolání je samozřejmě... Myslím ve smyslu zaměstnání. No, tak vůbec, jako když se člověk stane knězem, tak to není jenom zaměstnání, to je spíš povolání samozřejmě. Proto se na to ptám, jestli vlastně v té roli velvyslance je to pak jiné, jestli se to víc vlastně promítá anebo posunuje spíš do té role toho zaměstnání, od toho duchovního poslání. No, úplně nejsem schopný říct, zatím jsem tam nebyl, ale domnívám se, že úplně nemusí. Nemusí co? Že se to nemusí vzdalovat nebo posouvat do toho povolání. Protože skutečně, pokud člověk je v nějaké zemi a tam taky se snaží žít s tou místní církví, navštěvuje ji, může taky, pokud rozumí třeba tomu jazyku, já nevím, zpovídat, jako mít úplně ten běžný kněžský život, takže nutně se to nevylučuje. Ptám se i proto, že jsem mluvila s jedním studentem ze semináře a ten naznačoval, že je trochu zklamán, protože někteří studenti, budoucí kněží a tak dále, vnímají tuhle službu, tedy myslím tu budoucí kněžskou, nikoliv tu, na kterou se připravujete vy, ale že ji vnímají občas jako profesi, ve smyslu, že se připravují na to, že budou budovat především kariéru v církvi a u některých zase až tak úplně o víru anebo o ten duchovní výchozí bod nejde. Máte podobnou zkušenost? No, tak asi takové lidi samozřejmě jsou, ale nedovedu říct, jako že to je nějaké velké číslo, nebo aspoň já osobně jsem se v životě s moc takovými lidmi nesetkal tedy. V rozhovoru pro NetBase jste o studiu diplomacie řekl. Člověk se na studium diplomacie sám nedostane, musí být vybrán. Někdo mě musel doporučit, biskup musel napsat dobrozdání prezidentovi akademie, který stejně jako Svatý stolec souhlasil, že tam půjde studovat nějaký chlapeček z Ostravy. Překvapilo vás to? Víte, kdo vás doporučil? Netuším, vůbec netuším a překvapilo mě to hodně. No a bylo to dlouhé rozhodování, vy jste se musel vzdát farnosti v Odrách a jako velvyslance, tedy za těch mnoho let, ale by vás mohli poslat kamkoliv na světě? Určitě mohli a taky to tak bývá, většinou těch misí vlastně několik, takže člověk zpravidla taky projde téměř všemi kontinenty, když vyloučíme Antarktidu. A změna to určitě jako byla, to rozhodování trvalo asi den,
protože mě náš otec biskup ostravský tedy volal a říkal mi nějak, promysli to, rozmysli to za nějakou dobu, myslím, že dokonce řekl, zítra mi zavolej. Tak jsem skutečně zavolal, byl jsem nějakou dobu v kapli, trošku jsem nad tím přemýšlel, trošku jsem modlil a nenašel jsem moc důvody proti a tak jsem prostě přijal.